Rychle. Daj! Musíš zjistit, jestli jsem viděl tvé prostředku. Čau. Takže už všichni vás vítám u dalšího videa. Dneska tu mám takový random video. Já to říkám vždycky, ale já mám vždycky random video, mi přijde. Dneska tu mám video o tipech na vánoční dárky. Prostě tady mám pár věcí z herního světa. Kdo chtěli nějaký vánoční video, tak jsem si řekl, hej, udělám tipy na dárky. Vyberu si něco, co mně by se líbilo. Možná to cenově bude trošku dražší, takže jsou to prostě jenom věci, co mě by se spíš líbily, takže neberte v potaz, že vám říkám, hej, kupujte dárky za 5 litrů, jo? Nejsem beauty vlogerka. Z začátku tady mám pár her, který bych doporučil všem, co mají PS4. Je tu Red Dead, to už asi všichni vlastněj. Já jsem se k němu dostal až teda, když vyšel online, ještě jsem pořádně nehrál ten single. Ale ty detaily v té hře, to je... Já miluju detaily a Rockstar nikdy s detailama nesklamal. Pak je tu Spider-Man, který je fakt super. Jako jo, asi už to většina z vás hrála tohleto. A je tu Spyro, to si ještě zahraju. Pro všechny milovníky remakeů prostě old school hry, ty vole. To je super, že to dělají, fakt mě to baví. Crashe, tohle, Medieval vyjde, na ten se těším na PlayStationa. A hlavně na Crash Team Racing, protože my jsme teď s přítelkyní furt hráli ten na jedničce a teď ty udělají remake. Doufám, že tam dají nějaký nový mapy. Pak je tu Firewall Zero Hour, jsem chtěl říct Zero Dawn, což je VR-kový titul na PS-ko, což můžete vidět tady, že to je VR-kový. Tady ty hry si vystavím, ať je to vidět, když tady mám sekundární kameru na detaily. Tohle je asi jedna z nejlepších VR-kových her, co jsem hrál. Samozřejmě k tomu potřebujete aim controller, ale prodá se to v tom packu, takže pokud máte PS VR-ko, tak tohle doporučuji. Je to takový Rainbow Six, prostě multiplayerovej na VR-ko. Trošku mě tam jenom vadilo, že ten pohyb je pomalejší, že tam nechodíte zas tak rychle, ale jak se na to zvyknete, jak je to sraná. Musím to natočit na herní, mám to v plánu tohle. Jinak teď vyšla zimní mapa v PUBG, kterou úplně milujem. Úplně bych to nejradši jenom hrál. Zkusím ještě sestříhat video na zítra. Ještě než teda začnu vydávat zbytek, co jsem si připravil, tak chci říct, že PlayStation teď dělá charitativní stream pro děti z dětského domova, na který jsem byl taky pozvaný, bohužel jsem pracovně pryč ty dva dny. Takže dneska od 2 v úterý a zítra ve středu, nevím do kolika, poběží stream na PlayStationu, odkaz vám dám dolů, prostě všechno. A pro ty, co budou dát donaty, tak mají šanci vyhrát zajímavé věci. Jako hlavní cena pro největšího donatora přes PayPal je tam PlayStation limitovaná edice, což je konzola asi za 20-30 tisíc, teď se nejsem přesně jistý. A pak je tam spoustu dalších cen, které můžete vyhrát náhodně. Takže je to pro dobrou... Takže je to pro dobrou věc, určitě se podívejte. A budou tam lidi třeba jako Mazi a to je vlastně jediný jméno, který jsem si vzpomněl, protože hraje PUBG. Jako další věc je tady mistrová edice Sada Hornet od Yankee. Tohle je product placement, abyste mě nenadávali, že jsem to neřekl. Je to vlastně sada klávesnice, sluchátek, myše a ty podložky. Cenově to je myslím do 2000, což je docela dobrý za takovou sadu. Ty sluchátka mají celkem dobrý zvuk mikrofonu, teď ho můžete slyšet. Sice jsem to zabil zpátky do krabice, ale testoval jsem to a nehrál jsem na tom tak špatně, spousta z vás tam nadávalo na ty jejich produkty, ale mě se s tím hrál docela v pohodě, hlavně za tu cenu, jako. Moje sluchátka, co mám stále, jak tahle ta sada a já si nechám asi na sekundárku, nebo nechám jí přítelkyni, protože i ta klávesnice, i když je super a je podsvícená, tak já mám klávesnici ve stole a nevešla by se mi tam. Máme tu podložku. Tu jsem netestoval, nebudu kecat. Ale působí strašně smooth, působí přesně jak ta, co mám. Takže kvalitou je to dobrý, jenže s mojí citlivostí na myši to není dostatečně velký. Ale vypadá hezky. Mně se líbí, jak jsou ty produkty zpracovaný. Hlavně samozřejmě, hlavní věc, na kterou jsem zapomněl, je tam můj obličej. Je tam můj obličej na tom a Nakashiho samozřejmě taky. Takže pokud chcete krabici s Downem, tak doporučuji k Vánocům tohle. Pokračujeme na myš. Jsem to mohl nechat už rozbalený, já jdem. Je to přesně takový ten styl, co potřebuji mít na ruku. Já nevím, jak to popsat, ale já mám určitý styl myší a cítím, že se mi dobře drží. A právě nějaký ty dražší, co se prodávají, třeba za 4, když jsem měl v ruce, tak se mi to prostě nedrželo dobře.
Tam jsou tady tři tlačítka na straně, já mám na té svý jenom dvě. Jsem na ní zvyklý teď, jakoby, než si zvyknu na novou, tak je to na dlouho. A je cítit, že ta myš je na to přivodělaná. Fakt je na tom smooth pohyb. Smooth pohyb a hrál jsem s ní dobře. Ten materiál je úplně stejný jak ta od Devise a fakt je dobrý. Tenhle matroš se mi fakt líbí. Já mám přes celý stůl to, co mám a nemůžu si stěžovat na tom materiálu. Krabice už nebudu potřebovat, když to mám natočený. Ale tu máme sluchátka, který působí pevnějiš než ty Sonky. Jako, hele, takhle, já miluju Sony sluchátka, co mám. Mám tu druhou verzi, ale ta první. Mě prostě praskaly, já měl troje. Troje jsem si koupil, protože ten zvuk na nich byl ta dobrý, ale praskaly mi. Tohle to působí dost stabilně oproti ním. A má to normální jacky. Zvuk v pohodě na tu cenu a mikrofon zní dobře. Docela jsem byl překvapený kvalitou toho mikráku. Pak je tu klávesnice. Play hard or go home. Samozřejmě je tu ještě můj unikátní kód, který můžete použít do těch soutěží, co jsem vám už ukazoval v předchozích videích, ty zmínky. A můj kód je 66ADX4, takže kdo ho chce použít a roztočit si něco navíc, tak první z vás vyhrává. Vypadá hezky, má tady podložky dvě, teda ty jacky, co? Prostě ty dvě hovna, co si vyndáte, aby vám stála. Jo, jsou tam dvoje, to jsem se ani předtím nevšiml. Máte tady dvě nastavení, jaký chcete mít moc nahlou. Hlavně má podsvícení. Jenže já vám říkám, tohle já bych do toho stolu nenarval, takže ji dám přítelkyni, protože tam má starší klávesnici. Zlato, chceš klávesnici, co svítí? Jo. Protože je kvalitnější než to, co máš. Líbí se mi, že má ty stříbrný tlačítka. Jenže já to fakt neuvidím pod tím stolem. Pro spoustu lidí je to divný mít ruku takhle níž jednu. Ale já jsem se na to zvyknul. Jako lidi, zvyknete si na cokoliv, když tak hrajete dlouho. Tohle je vlastně teda všechno k sadě Hornet. A já musím říct, že to designově vypadá hezky. Co je, co tě rozvíjí? Hornet, jo? Horny sada. Není horny, to je Hornet. Hornet znamená sršáň, myslím. Žihadlo. Nevím, teď jsem debil. Tak, to je všechno k té sadě Hornet. Jak říkám, mě se na ní hrálo dobře. Na herním kanále si uděláme soutěž o tohleto balení, takže jestli tam nemáte odběr, tak tam ještě běžte víc. Ty pravidla prostě k té soutěži vám tam ještě vysvětlím a já vyberu vítěze, který dostane od Jenky jednu sadu. Takže děkuju ještě za to, že nám dali do soutěže. A mně přijde, že tahle ta značka je taková ta budgetovka. Jako já osobně bych nedal třeba pětku za myš prostě. Já mám myš, to co jsem používám, to co používám na hlavním kompu, teď mám asi za 5 kg. A v téhle sadě všechno, i s tím zvukem, s těma sluchátkama vyjde docela dobře podle mě. Jdeme dál. Mám tady figurku Kratose God of War. Cenu sem hodím vždycky do rohu, protože si to nepamatuju. Všechny tyhle věci si můžete koupit na herním světě, protože jsem prostě si to vybral u nich. Nenávidím tyhle ty hovna, co jsou vždycky přidělaný. Takhle vypadá Krutos. Je ohybatelný. Koukám, jde to stuha teda. Co je tohle? Je podstavec nebo štít? Právě jsem rozlomil sekeru, takže ta figurka už je moje. A tu nožík na krájení, Mr. Kratos, ten tam jde narvat celkem easily. Já nemám tušení, jak mu dát ten štít lidi. To potřebuji zjistit. Asi takhle mu ho můžu přidělat, no. To je něco, co mě napadá. Já nevím, jak mu ho můžu dát do ruky, to je úplně, mě to rozčiluje, ty vole. Takže takhle pá Kratos, má dagerku, sekírku, štít. Je pěkný. Jakmile je kolektorka s figurkou, tak ji chci. Většinou je to hlavní faktor, to jestli je v tom figurka nebo něco zajímavého. Dále tady Crash Bandicoot. Tohle je držák na dobíjení prostě. Tohle to vypadá ale cool, ty vole. Mít ještě něco kromě Crashe. To vypadá dobře, ne?
držák na ovladač. A má to i dobíjecí kabel rovnou. Takhle bych chtěl mít 4 ty kreše. Já vůbec nevím, jestli víc takových figurek, ale můžete si tam hodit mobil nebo ovladač a nabíjet si to. Jako figurka už je to docela hezký, protože to je prostě crash. Já tady mám jednoho malýho a to si možná nějaký pak pořídím. Já nemůžu utrácet za hovadiny zas, ty vole. Ale jak já mám ty ovladače všude rozházený, tak kdybych ho mohl dát takhle prostě crashovit, tak by mě to vůbec nevadilo. To je docela dobrá věc. Pak tu mám tuhle blbost, Super Nintendo Entertainment System, Nintendo Classic Mini. To jsem dostal od Jirky, díky Jirko. Magor. Je to sranda, máte tam 20 starých her prostě na Nintendo. Je to takhle malinký. Plus dva kontrolory. Nenarvete do toho nic, ty, prostě to není na to dělaný. Jsou tam ty tituly jenom přednahraný. Takže vlastně to, co tam je, to je všechno, co si zahrajete. Teď se těším, já jsem tady chtěl mít strašně ten PlayStation Classic, ale neměl je tady na skladě a PlayStation taky neměl žádný volný tituly, zrovna teda kusy. Takže na to udělám samostatný video, na ten se těším, až se jim zahraju. Já, jsou tady hry jako Super Mario, Zelda, Contra, prostě dřív ty, jako bylo to docela těžký ta Contra, co jsme hráli, to jsem se až divil. Vím, že je víc těchto starších konzolí, teď se nespomínám, jak je to druhá, tak taky myslím, že Nintendo. A přišlo mi to zajímavý sem hodit. Kdo z vás hrál na těchto starých Nintendech, mi napište, když tak jo, jestli vás je tu víc. Pak tu mám něco, co jsem chtěl vidět. A co mi přišlo strašně cool, je to Hitman Collector's Edition. To když jsem viděl, že to je s kufříkem, to mi přišlo strašně hustý. Ježišmarja, jak se tohle sundává. To mi přijde strašně cool, protože já jsem si kupoval ten pokrovej kufřík, abych to měl jakoby takový ten hitmanovský kufr na zbraň. Stalo 300 asi v bile. A škoda, že není teda větší, je takový malinký. Na pistol jako asi akorát, ale koukneme se dovnitř teda. A je tu obal na hru. A je tu steelbook, ten je fakt hezký, tyjo. Tohle ten steelbook se mi fakt líbí. To je takový dražší dárek, ale kačenka. Tohle se mi fakt líbí, co tohle je? Mince, ty vole. To vypadá hezky, ale to jsou takové věci, co si pořádně nevystavíte. Tu kačenku budíš. A tady je nábojnice, tu jsem měl u Max Payna. Pak jsem jí dal tátovi. Klíčky, doufám, že to je asi klíček k tomu kufru, ne? Tak to je cool, to je klíček k tomu kufru. A kulka. Jako, jde to vyndat. Takže máte kufří, když tak, který si můžete, nevím, na co dát. Ale máte to i s klíčem, ale když tak. Aha. Tak ten klíč je tam k hovnu, to je jenom for feeling. Jako obsah toho kufříku není zas tak zajímavý za tu cenu, ale mně se líbí ten nápad, že udělali kufřík. To se mi prostě strašně líbilo a chtěl jsem to ukázat. Ten kufr je cool prostě. Jako další věc, tu máme stolní hru Fallout. To jsem chtěl ukázat, protože tam mají dost stolních her na motivy videoher a mám docela rád, jich tam mám ale spoustu a moc je nehraju, ale je to podle mě dobrý dárek, tyjo. Pro 1 až 4 hráče. Takže to můžete hrát v jednom, když nemáte kámoše. Tohle je herní mapka. Nebo spíš tam jsou mapky. Jakož ty figurky, já se nejít zvědavej. Škoda, že je nemalujou, tyjo, ale jako každý si to může asi domalovat sám, jenže tady je ten armor. Když se naučíš pravidla, tak si můžeme zahrát Fallout. Tak jo, je to vyřešený. Máme hodně deskovek, já vím, no. Máme tam hry o trůny. Máme tam civilizaci, to mě docela bavila. Battlestar Galactiku. Monopoly nechci, mám tady i Walking Dead v angličtině. A spoustu her, které jsme dlouho nehráli. Dál tu mám figurku hlavního záporáka. Z Far Cry 5.
Poleste ven od čep. Líbí se mi, když mají takhle dodělaný ty spotky. Hlavně ať to nezlomím. Že tohle vypadá rozbitelnější než ta sekera u toho. Jsem si chtěl koupit, ale já si musím držet. Já nesmím utrácet za ty figurky tolik, je to hrozný. Můžu mu jí dát ty sakle? Vypadá to, že jo. Počkat, tam má tu zbraň mít, aha. Jo, to za tebou leží jenom. Já si všim, že tady je dírka totiž, tak si říkám. Koukám, že tam má fakt sklíčka, tyjo. To jsem snad ještě neviděl u žádný z figurek, co mám. Co jsi tomu říct, prostě figurka, ale já jsem na tohle fakt uchylnej, já mám rád ty figurky. Poslední věc, si přijdu jak dítě, co ukazuje dárky, ty vole. Je tady tank. Tohle jsem si popravdě vzal jenom kvůli tomu, že chci prostě zkusit udělat miniatury, jak to jezdí na greenu a zkusit to tam dodat, jestli to půjde. Ježiš, už tu mám tisíce krabic. Takže je to tank na ovládání. A tenhle ten střílí laserem. Takže můžete si udělat bitvu, když máte dva. Taky na baterky, takže to asi bere zásahy. Tady mám baterky k tomu. Justice League baterie. Aha. Ale nemám tu 9 voltovky, takže někdo zapomněl, že ten tank bere 9 voltovky. To není panáček, to je nějaký hovno. Dobrý, že tam není ta figurka. Ani v jednom. Takže se tam můžu když tak přidat přes ten green. To jsem chtěl zkusit, já jsem si říkal, jak je tam bude figurka. Takže mi to bude překážet. No prostě ten tank jsem si vzal, abych zkusil Scale Models VFX-ko, kde se používají jakoby reální modely, jenom jsou zmenšený, třeba v Golden Eye ty bitvy stíhaček jsou zmenšený modely, i ten výbuch toho satelitu prostě, to je miniaturní model, takže se to používalo strašně často. Teď i do Blade Runneru novýho dělali to město v miniaturních modelech, tak jsem si chtěl něco takového zkusit. Jinak ten tank je plně ovladatelný, nevím k čemu je tohle, co u toho bylo teda. Jestli si to můžu dát takhle jako, a to je hovadina, to je spíš jen, jako, čemu je toto? Nemám baterky, takže to nemůžu vyzkoušet, ale koukám do toho tutoriálu. Přijde mi zajímavý, jak to funguje. Že vlastně si můžete dělat ty týmy bitev, kde se proti sobě sypete. A rychlost těch tanků je prostě převedena v tom scaleu podle reálných, takže každý tank má jinou rychlost, koukám tady podle těch tutoriálů. Můžete mi napsat něco, co bych mohl udělat s tankem, protože zítra by mělo být video o mým novém monitoru, kde jsem, prostě uvidíte, co jsem tam říkal, že mám nápad prostě na sérii o vizuálních efektech, kde mi napíšete, co mám zkusit, takže zkuste mi pak napsat něco s tankem, ale to si poslechněte v tom zítřejším videu celý. Ok, tohle je takový random video na tipy na dárky. Napište mi, jestli si to něco máte, nebo jestli byste si to něco koupili. Je to takový mega unboxing spíš hraček teda. Random video, no, tady nenajdete normálně, jinak teď ještě vyjde jeden sketch s tatíkem a i to PUBG, takže teď budou dva sketche, které jsou. No až uvidíte to s tátou, tak se budete bavit. To je všechno a já teda díky hernímu světu, že mě vlastně dali věci, abych udělal video pro ně. Díky Jenky za ten Hornet set, i do soutěže, že mi ho dali. A nezapomeňte na ten PlayStation stream, který běží už od dneška, kde můžete vyhrát super ceny, ale hlavně můžete udělat něco pro dobrou věc. Můžete přispět na dobrou věc. To je všechno k tomuhle videu, já se s vámi loučím, doufám, že to nebylo moc random a uvidíme se příště.